Mám za sebou vzdělávací víkend v rámci lesní mysli. Začali jsme povídáním o práci lesníka a o tom, jak tahle oblast vlastně funguje. Potom jsme měli oběd a zastavili se za mnou manžel s dcerou, abychom byli chvíli spolu. Po dlouhém sezení jsme se šli svižnou procházkou rozhýbat do lesa, kde byl čas na povídání i na sluneční paprsky. A čekal tady na mě i tenhle krásný vzkaz. Trocha inspirace od Martiny Holcové na knihy a potom následovala další přednáška o pozitivní psychologii, která je jedním z pilířů lesní mysli. Druhý den nás čekalo dopoledne v lese, kde jsme si zkoušeli cvičení lesní mysli. Ve spojení s koučováním. To je další pilíř, na kterém koncept stojí. Já jsem koučovala cvičení sny a nebylo to vůbec jednoduché. Chce to ještě hodně praxe. Nakonec jsme si dali zpětnou vazbu k celému víkendu, dali jsme si výborný oběd a vyrazili jsme domů.